Tak fajn. Můžem? Jo. Tak začni. Tak máme tady suplementaci před tréninkem. Většinou tady je máme všechno vlastně od Maxfiru, od sponzora. Od BCAček po Targinin, kreatin. Jediný co, že já mám tady napalm. Nakopávač. Taková moje záchrana, jasná. Tak, začneme s tou, se suplementací. Onde, začneme o to na palmu, nedělej. Aby to nakoplo pořádně. Přesně. A další. Dvě odděrky kreatinu. Pět tableček HMD. Pak. Glutamin. 4x arginin. Vitamin. Arginin. To je 3x. A já mám tady. Dneska jedeme záda. Jdeme záda. Záda pojedeme pořádně. Bude to high koi training, takže se jakože zničíme. A ještě mám takovou třešničku na dortu. Ještě nakonec tohohle z toho jakože úvodního videa, úvodní části. Ale to ještě, když si to koupneš, tak to. Jo? Hele jo, tam to. Sleduj. Vidíš tohle?
Tomuhle se říká nutrient. Jo? A to jakoby, to nejsou suplementy, ale to je v podstatě, povol, který ty vole, prostě je špatně na celém světě a měl by zmizet, jo, vymizet z tohohle světa. A já to začnu dělat tak, že vždycky, když bude mít někdo shaker od Nutrendu, tak udělám tohle. Jo? Otevřeš koš, vysvětlím, otevřeš koš, víčko odendáš, hodíš tam jako první, pak odendáš tohle, hodíš to tam, hodíš jako takhle, to zavřeš tam. Tak takhle asi nějak vypadá náš vztah k Nutrendu, jo, takže takhle. Jak fella s kolem ztrácej víru, nemaj sny. Už dávno serou na vize a plány, ty jsou pryč. Vidím, jak nevěřej a čuměj, jak ty starý psy. Po letech pomalu poznávají, že život je bitch. Makej jak smrdi od rána do rána, nemají čas. Škváry je míň a míň, práce je víc a víc. Plněj cizí kapsy, hází do cizích kas. Hlavní je dřít a dřít, už není snít a chtít. Tadle je přesně pro ně, doufám, že přijde směna. A v každém jednom z nich se probudí ten stravej hlad. Chce vidět drzí šmejdy, chce vidět sílu ega. Chci zdržet plány, vidět hrdý pány, stavit hrad. Jsou to roky dřiny, nic není kurva hned. Jednou to bude mít, pak dáme tenhle track. To, že osud rozdává karty, jsou jenom slova. Mrdat osud, zamícháme ten palík znova. Urník. Už to kavejuješ? Já kameruju, no. Kavejuji. Takže, začneme. První cvik, pojedeme z chyby, pojedeme jich 100. A pak se přesuneme na mrtvý tah. Jdeme nějaký diváhy dneska. Jdíme od nuly dolů nahoru, lovec hovna. Nikdo za prdelí držet píču, hlavně plout. Vstupní podmínky do týhle hry jsou jedna věc. Jak se k tomu většina staví, je věc druhá. Musíš to otočit a přiznat si, že chceš ranec. A ne si říkat, že máš předoučený žít jak chudá. Kdo chce být bowler, musí v té palici nosit plán. I když ti nuly říkají, přestaň s ním, ty dítě. Klidně tě budu denně hecovat a hrotit sám. Zas vy na ně smrdí, jednou budu mít ty míče. Až budou šedý fousy, až budu mít ty kouty. Až mi dojdou joky, chci si všechno koupit. To, že osud rozdává karty, jsou jenom slova. Mrdat osud, zamícháme ten balík znova. Bylo souřený, možná nejsme ty, který to měli pod nosem. Možná jsme dneska nuly, ale zítra bude líp. Možná to nemáme, ale jednou to bude mít. Jednou to bude mít, jednou to bude mít. Baráky v kterých žijem sen, jednou to bude mít. Jednou to bude mít, jednou to bude mít. V garáži kary, který chcem, jednou to bude mít. Chyby máme za sebou a teď se vrhneme na ty mrtvoly. Počkáme, jak se nám to uvolní. Tak máme malinkatou pauzičku. Už se to uvolní za chvilku, ve. A dáme nějaký hide boy mrtvoly. Vázek chce jít velký váj. Dvě kila, uvidíme, co to povede. Ale hovno vole, jdeme pumpovačku dneska. Pumpu, tak dáme pumpu s těma 200 kg na tu mrtvolu. A prostě zkusíme nějaký ty maximálky, už je to tak. Každopádně chtěl bych poděkovat těm dvou klukům, co nejsou tady na videu, jsou tady sedí na lavice, protože vole, bez nich bychom to asi fakt nedali. Takže, jak bychom tady točili na iPhone, jak chujová. Je to paráda, že se člověk nemusí starat o tu kameru. Přesně. Jo, celkově. Jsou lidi, že se věnuješ vlastně plně tomu tréninku, možná je tohle speciální, ale tak... Jo, a hlavně oni se prostě budou nás spravovat i ten YouTube kanál, což je taky super. Dělají nám ten design, ty loga a všechno, takže za to, tyhle, fakt děkuju. Jo, protože tyhle, tohle je super. Jo.
Ne, tak ty vole, je to super, to je super, jako ty vole. Si vám, že kdybychom to točili na toho iPhone, víte, tak co s tím, to je nic. Je prostě... A takhle, a ve 4K? Kdo má 4K tady? Nikdo. Víš co, jak jako vyklubat se, musíš ty mám prostě 4K video. Super. Jo, a oni tu mají i to, ne? Oni tu mají aj takový ty vozičky, jak máš u filmu. Ale takový to, jak v Hollywoodu, když točíš ten film. Zdravěc. Čau. Čus. Jo, jak to? Jak v Hollywoodu točíš. Jo, vidíš, teď to jede, ne? To je super. Nic, jdeme na tu vrtulu. I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me. The beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster. My secret side I keep. Hit under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. Cause if I let him out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it in. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. Problém je, já jsem pumpič. No, takhle. Nejezdím váhy. Počkej. On byl pumpička. A od té doby, co cvičíš se mnou, tak už pumpička není. Jo? No, povídej. Takže... Jak je to změna tréninku, úplně necení. To je šílená únava. A já dám to hrozně zabrat. Jenomže extrémní nárůst solí. Asi bo. Take a stand, baby.
ty vole! Jak hovno, vole. Jak hovno, vole, vyplatí. Pojď. Tak pojď. A pojď. Čum, říkej něco, frajere. Mám něco říkat? Jo. Já vám něco řeknu. Kolik si teď dáš? 200. Tak je to přece normálové. 200, to je. To je nějaký vytalý. Na něho, než se to tam něco bylo. Je to blázen. Je to blázen, ty vole. Já jsem se stál, že? Víš, vám na pošilu. Pohodlí. Ty krávo, ty vole! Pojď! Dobrý! A pojď! Jo, ty vole, seš tam! Tak! Ty krázo! Fuck off! Všichni ty! Ty pičo! Tak. Se doma dělá blbé, už to vidím, ty vole. Ty kráso! Tak to se cítím. To bude mít máma radost, ty vole. Ty vole. Ale? Asi to... Prej to bylo těžký, mi kdo říkal. Co? Prej to bylo těžký, tačínka, teď. Ale já jsem to nepocítil. Ty jsi říkal, Krištofe, že to s tím mrdne může. Běž. Tak hovno, ale rozhledná.
Ale jak se řve v posilovně, vole? To se cítí. Jak hovno! Tak pojď! Pojď! Pojď sám, vole! Zvedneš jí! Pojď! Jo! Je tam. Tak. Ty vole, je tam. Takže. Něco mi řekneš, Jozo? Na závěr. Těžký piče, je to ještě. Přesně. Chcete říct zajímavost? Já to nesmíte vědět, tohle jste. Chci kdět. Nenapínej nás. Co seš v píně, ty vole? Nenapínej nás. Čus. Ty seš šuli. Ale sám jste řekl taky. O, ty vole. Ale neřek. Přizlaš to. Já se sem to řekl, tak mě podříze. Čus. Max vyně. A pak ještě jedny. Ale můžu mluvit. Verbo. Ti dám nutr. Já si to zabotal špatně, ty vole. Aha. Musíš to pustit, když nemůžeš, anebo když kložu trač. Hele, ale to magnesko koupíme, protože ty vole tady vidíš, že prostě to magnesko to je důležitý. A jak ty vole to nepustíš, jo? Ono se teda bez trače, že jo? No, prosím vás, nejezděte žádný zvíte na zádost bez traček. A zapojuješ tam pak víte, to máme hodně. No tak jasně, protože ty jako by to máš izolovaně. Tak začni vyjadřovat se, já se vyjadřím o tom. Ty po dlouhý době mrtvá, co na, jako váhama, ty jo. A kolik to bylo maximálně? Kolik bylo tohle maximálně? 106. Jo, 106 a Pavlo 200. Je dobrý. Paráda, ty vole. To tělo zničený, a to je správně. Přesně tak. Musíš to tělo zničit. No, ještě já na závěr řeknu to, že nic neřeknu. Protože já jsem úplně nahoru. Z těch vrtů. No, ale mějte se. Nazdar. Čau. Já už se chtěl.